Dámy a pánové, dobrý den z tiskové konference Martina Prokopa. Podpora motorsportu je pro naši skupiny velmi důležitá. Jsme výrobce paliv a motorových olejů, takže je to samozřejmě pro nás, že jsme tady spolu s Martinem Prokopem a můžeme se podívat na jeho výborné auto připravené na ten sezon. Dlouhodobě zajímá nás podpora české špičkové závodníky v čele určitě s Martinem Prokopem. Díky tomu, že jsme spolu s Orlen týmem v skupině Orlen, máme možnost taky jako být v těch velkých international věcech, jakým je určitě Rally Dakar. Zdravím všechny zaměstnance Unipetrolu. Jsem moc rád, že budeme moct startovat do dalšího Dakaru společně v barvách Benziny a Orlenu. Držte nám palce, užijte si Dakar 2021 a doufejme, že dokážeme přivést zpátky do Čech nějaký hezký výsledek. Nazdar! Nazdar!